Vítejte u Emoční tuk podcastu. Ráda bych vám dneska představila moji hodně dobrou kamarádku, výživovou koučku, inženýrku Veroniku Cemperovou. Ahoj Verunko. Ahoj Martinko. Já tě u nás vítám a chtěla bych ostatním sdělit, že to úhlavní téma, o kterém se dneska spolu budeme bavit, je, jak se zbavit chutí na sladké. Protože tohle je tvoje hlavní gro, s čím vlastně pomáháš ostatním. A asi jdeme rovnou na to. Já potom zbytek informací doplním, protože to bude vycházet i z toho rozhovoru ohledně tvých e-booků. To ti potom poprosím zmínit. No. Ale mám na tebe hnedka první otázku. A ta zní, proč vlastně jsou lidi závislí, anebo mají ty chuti na sladké? Mm-hmm. V první řadě bych řekla, že to určitě není jenom jakoby z jedné věci, že tam jakoby každý člověk může mít různý důvody. Může to být z toho důvodu, že málo jí lidi, že jí třeba i nekvalitně, že se často spolu třeba různým fast foodem a jejich tělo vlastně potom trpí tím, že má nedostatek živin, různých vitaminů, minerálů a tak podobně. A potom vlastně potřebuje to všechno dohnat něčím. A to tělo si právě často říká o ten cukr. A je to právě i z toho hlediska, že ten cukr je takový rychlý zdroj energie, takže já potom šáhnu, najednou se cítím nabitá a vyplavují se různý hormony a je to všechno krásný. Takže, jak jsem teda říkala, je to málo jídla, nekvalitní jídlo, může to být třeba i tím, že lidi málo spí, takže zase to je souvisí s tím nedostatkem energie. Pak to taky může být s tím, že třeba lidem často chybí láska, takže si tak jako doplňují tou čokoládou, protože když já si natřeba něco sladkého, tu čokoládu nebo něco jiného, tak se začnou v těle vypravovat různý hormony. Můžu se rovnou zeptat, jestli víme, jaký konkrétně hormony? Ty to máš totiž napsaný v tom tvým e-booku, který bych teďko teda ráda zmínila. Jo, tady to mám napsaný v e-booku, který je zdarma a je na stažení na mých webovkách a jmenuje se Jak se zbavit závislosti na sladkém. Na cukru, teď si nejsem jistá. Prostě jak se zbavit toho, že potřebujeme ano, doplňovat ty rychlý cukry. Jo, přesně tak. A jedná se tam hlavně o hormon, který se jmenuje dopamin. Říká se mu taky jinak hormon třeba neřesti nebo hormon štěstí. A ten hormon se vyplavuje mimo jiné, doufám, že to nevadí, když jim to slovo, třeba při sexu nebo když člověk bere drogy. Takže vlastně tady ten hormon se začne vyplavovat a funguje to v tom těle vlastně tak, že já si dám třeba kousek toho sladkého, teď prostě chuťový receptory to pocítí, vyšlo nějaký signál do mozku a začne právě tady ten systém, jmenuje se to systém odměňování a začne se vyplavovat ten hormon dopamin, kdy já se najednou cítím tak jako hezky, šťastná, třeba najednou cítím najednou i ten pocit lásky, tak je to všechno takový krásný. Akorát, že u toho dopaminu je takový trošku nešťastný to, že on neumí říct stop, že nemá žádnou horní hranici, takže on tu hranici pořád posouvá nahoru a nahoru, no a pak se může i přeaktivovat, takže já se dám kousek třeba něčeho sladkého a to tělo chce další a další a další, protože pak ten dopamin samozřejmě, já se dám něco sladkého, on za chviličku spadne, ale já se chci zase cítit hezky a fajn, takže zase čáhnu třeba po té čokoládě, pokud si vlastně nedokáže třeba najít něco jiného. Mm-hmm. Takže vlastně to souvisí i s tím dopaminem, s tím, že já čím častěji ten cukr jím, tak tím potom vlastně mám na něj větší chuť. Wow. To je krásný vlastně rozšifrování toho, proč máme často třeba tendenci chutě na ty sladký, anebo když se nám něco děje, tak vlastně z pohledu těch emocí si potřebujeme doplnit ten klid, takový to. Jo, cítit se, ty jsi řekla i nějak, teď nevím přesně, co jsi řekla, ale jakoby dobře, jo? Prostě cítit se hezky. A často to třeba pozoruju právě u žen, které jsou třeba samy a přáli by si mít nějakého toho přítele nebo nějakou tu svoji spřízněnou duši, tak přijdou večer domů a teď nevědí co, tak místo toho, aby si prostě vymysleli nějakou aktivitu, že prostě si půjdou ať už zasportovat, zaběhat, nebo si dají vánu, budou si číst knížku, malovat antistresový omalovánky nebo cokoliv jiného, tak si prostě sednou, protože je to takový to pohodlný, co znají, vezmou si kousek ty čokolády, zmrzliny a ty to do sebe ládujou. A pak najednou, když přijde tam někdo, ten, kdo mi vlastně dá ten pocit té lásky, třeba ten přítel nebo tak někdo, tak já už to najednou nepotřebuju, protože tu lásku dostávám od někoho jiného. Proto třeba i s těma ženama se snažím nějakým způsobem nastavit na to, aby oni si vážili i sami sebe.
že to často souvisí i s tou sebeláskou, že já se nevážím sama sebe, jenom spolíhám na to, že přijde někdo, třeba ten přítel, který mi řekne, hele, já tě prostě mám rád, obejme mě, ale já sama to sobě říct nemusím, tak prostě šáhnu po té čokoládě. Mm-hmm. Jo, teď mě třeba k tomu ještě napadá jedna taková věc, co jsme se vlastně spolu bavili včera, že kolikrát jsou třeba ženy malinko silnější a teď jako oni se třeba mají mít rádi, nebo že by někdo myslí, že by se třeba neměli mít rádi a tak. A já si myslím, že je fajn, že i když ta žena třeba sama se není spokojená, že má někde bříško nebo něco podobného, tak si říká, ježišmarja, proč já bych se jako měla mít ráda, podívej se na sebe, jak vypadám do toho zrcadla, teď to je hrozný. Ale já si myslím právě, že když ta žena se začne sebe, sama sebe vážit, začne sebe mít ráda nějakým určitým způsobem, aspoň tady tím vlastně, co má uvnitř pro to, jaká je, že je to skvělá žena, je to třeba skvělá maminka, dokázala to a to, vždycky si na sebe ta žena dokáže něco najít, tak si řekne, já vlastně začínám sama sebe mít ráda, to je super, a proč já bych se tady měla spát prostě neustále tou čokoládou, když já si tady můžu dát kvalitní jídlo, který mi mimo té energie dodá dostatek vitamínů, minerálu a všech různých látek, které vlastně moje tělo potřebuje. Nádhera, ty jsi to moc krásně vysvětlila. A mě tam potom šla další otázka, která byla právě ohledně toho, že když budem mluvit o ženách, ale ono se to týká i mužů, chlapi taky někdy, že ho potřebují obejmout, potřebují mít ten pocit toho bezpečí, toho, že té pozornosti toho, že je někdo má rád. A často my lidé ucházíme právě do toho, že se snažíme doplnit tenhle ten pocit toho krásna, toho, té pozornosti a té lásky skrz to jídlo. Ono to totiž není jenom sladký, ale i... slaný. Přesně tak. Máš třeba zkušenosti se svýma klientkama, který ujíždí do sladkého, do slaného, chodí za tebou, chtějí s tím pomoct. Jak vlastně, jak to probíhá? Mám právě hodně často, nebo není to jenom jako 100%, ale často ke mně chodí ženy, které mají velmi rádi to sladké a teď já jim nastavím nějakým způsobem ten jídelníček a oni si kolikrát třeba říkají, ježišmarja, ale to já prostě nezvládnu. Já to prostě nezvládnu nedát si ten koláč ke snídani. Mm-hmm. A já vždycky těm ženám říkám, ty jsi to ani nezkusila, ty vůbec nevíš, ale už víš, že to nezvládneš. Jo, tak prostě pojďme to zkusit a uvidíme, pojďme s tím pracovat. A často pracuju s tím, že ty ženy mají takový, že drží ty různé diety a zakazují si třeba právě to sladké a jestli to zakazují, tak pak na to mají ještě větší chuť. A teď já si říkám, ne, já to prostě jíst nebudu, nesmím, byla bych tlustá, byla bych taková, maková a jíst to prostě nebudu a udržím se. A pak přijde jeden ten den, kdy prostě je málo energie, špatná nálada, oslava, něco. PMS. Ano, známe to všechny. Tak si dám kousek toho něčeho sladkého a najednou se to úplně spustí taková lavina a pořád bych něco do sebe cpala. Takže nezakazovat si vyloženě to, že já to nesmím jíst. Tak já si to prostě jednou za čas dám, mám na to chuť, tak proč bych si nedala kousek čokolády, čtvereček, dva řádky, to mi prostě nic nezabije, ale dám si to a je to prostě s klidem, nežádný, nesmím si to dávat a prostě můžu to s klidem položit a je to takhle v pořádku. A to ty vlastně ženy nechápou, nebo ne, nechápou, ale často tak prostě mají nastavené, že si to zakazují a já to nebudu jíst a nesmím to jíst a jenom jim občas stačí říct, hele, je to ale v pohodě dát si kousek, tak si to dej, jako svět se nezboří. A neznamená to, že když jsi teďka porušila, že hnedka k obědu si můžeš dát něco zdravějšího, něco, nebo nějaký normální jídlo, já nechci opět říkat jako zdravějšího nebo tak, ale nějaký normální jídlo. Když to prostě svět se nezbortí, tak jedem dál, no a co, tak jsem si prostě dala zmrzlinu. Že tam možná hledáme těch 80/20, že jo. Spousta lidí vlastně... Přiblížila bys nám třeba tady to, co to znamená 80/20? Uh-huh, určitě, tak to je, myslím, že to jmenuje Paretovo pravidlo, je to 80/20 a je to zhruba, že nějakých 80% svýho času, není to jako, že za den, ale třeba za týden nebo za měsíc, se stravují tak nějak zdravě nebo podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a těch 20% si úplně právě s klidem dám něco, co považuji za to nezdravé. Pro někoho to může být čokoláda, někoho si může dát pizzu nebo cokoliv jiného. A je to vlastně v pořádku a není to tak, že se s tím stresuju. Myslím si, že to často souvisí i s tím emočním tukem, že ty ženy se z toho zbytečně stresují a říkají si takový to, ježišmarie, já se podívám už do té výlohy a já přibírám. Jo, to je právě přesně ono. Mm-hmm. Teda aspoň podle mýho názoru, že oni si říkají, ježišmarie, ale to já, abych si tak dala ten dotyček, ale já
já nemůžu, ne, prostě fakt nemůžu. A už si tam vypluje ten kortizol. No a co kortizol dělá, že jo? To už by sám asi dopověděla ty. Krásný, to úplně... Tady je krásně vidět, jak ty témata jsou úplně úzce spolu spjatý, že opravdu ten cukr, respektive to sladký, že my někdy opravdu potřebujeme k tomu, aby jsme se uvolnili a hledáme zatím to uvolnění. Wow. A s tím bych možná řekla ještě jednu věc, mě teď konc napadla, že docela často se mi i stává u těch klientek, že jim nastavím jídelníček, třeba první týden je to hrozně fajn, oni zubnou třeba i kilo za týden, což je jako nádherný, a pak se to najednou zasekne. Mm-hmm. Jo, a to je právě zase ono, že oni mají tendence sklouzávat do toho, já si to tady musím přesně rozpočítat, přesně rozvážit. Teď se mi kolikrát stává, že mi ty klientky třeba napíší, ale já tady mám prostě grilovanou zeleninu a já nevím, kolik si z ní mám dát. Jako zelenina se prostě neváží, ani jídlo si normálně nemusíme vážit, někdy to samozřejmě jako může být fajn, ale zase tím zbytečně stresují. Stalo se mi, že jsem měla klientku, která si zrničko rýže prostě odebrala a ví, to tam fakt jako sedělo. A zase emoční tuk a to s tím všechno pak hrozně souvisí. Posedlo s kontrolou. Jo, přesně tak. Bojíme se udělat chybu. A čím víc se bojíme udělat chybu, tak ty jsi krásně zmínila stresový hormon, kortizol, který vlastně nám blokuje, nebo respektive to schazování nám drží na těle, aby jsme ty kila drželi, aby jsme se nějakým způsobem bránili. Takže dlouhodobý stres nám způsobuje to, že se necítíme dobře. A to, když se necítíme dobře, tak na to naše tělo reaguje. Verunko, mě tam napadá ještě otázka. Často lidi mívají to, že když se nají toho sladkýho, tak ty jsi to krásně popsala, co následuje vlastně i s tím, že je to v pořádku, ale ty lidi mají výčitky. Máš třeba nějaké doporučení nebo nějaký akční krok, s čím pracuješ vlastně s těma svýma klientama? Jakože s těma výčitkama, tak to myslíš? No vlastně víceméně přes to pravidlo 80/20. Aha. Asi nic jiného tam vyloženě jakoby nedělám, jenom jim říkám, je to v pohodě dát si kousek něčeho sladkého a možná si zkus ty sama je jakoby říct, nebo naučit se, jestli když jdeš k tomu sladkému, tak proč k tomu sladkému jakoby tíhneš. Je to skrz tu energii, skrz tu lásku a tak dále, to, co jsme tady vyjmenovali, a pojď si sama sebe zodpovědět otázku, je to fakt to, co já si teďkon chci dát, anebo je to možná jenom nějaký můj naučený hlad, že třeba po kávičce nebo ke kávičce musí být kousek nějakého oplatku nebo čokolády. Tak naučit se rozpoznávat i ten skutečný hlad od toho naučeného a tak nějak se zkusit prozkoumat, proč já mám chutě na ty sladký, může to být třeba v rámci toho PMS, tak OK, tak si prostě tady kousíček dám, ale zase na to možná nevymlouvat, protože pak se setkávám s tím, že ty ženy se na to vymlouvají, já mám prostě PMS, tak je to čokoláda, kyblík, zmrzliny, tohleto, tamhleto, tak prostě najít si v tom nějakou tu rovnováhu a rozhodně to není to jakoby takhle. To určitě ne, je to dlouhodobá cesta, může to trvat třeba 3 měsíce, může to trvat klidně půl roku, někdy to může být tak chvilička a chci to na sobě pracovat, chci se naučit vnímat to svoje tělo, což si myslím, že je milionkrát prostě lepší, než prostě tady se držet striktně nějakého jídelníčku, který mi tady předepíše nejlepší výživová poradkyně, která je takováhle a tak. Super. Doplnila bys ještě něco ohledně tady toho vlastně závislosti nebo těch chutí na sladké? Ještě mě napadá jedna věc, to mám vlastně i v tom svém e-booku, tak já sama jsem si tak nějak prošla s tím, že jsem nebyla jsem vyloženě závislá na sladkém, ale měla jsem hodně, hodně ráda. A vlastně, když jsem se toho chtěla zbavit, té závislosti, tak jsem zpracovala s sebeláskou a mimo to jsem taky vlastně udělala to, že na 14 dní jsem se fakt kousla a nedala jsem si kousíček cukru. Fakt jako, že ani ovoce, vůbec nic. A to tělo se na ten cukr najednou hrozně odvyklo a pak jsem najednou si říkala, ty jo, wow, já vlastně už nepotřebuji vůbec to sladký a všechno to do sebe začalo hrozně zapadat a pak jsem vlastně pocítila takový ten pocit té svobody, kdy jsem si říkala, já si můžu dát čokoládu a je to v klidu, nemusím se s ním přejídat, ale já vlastně ani teď třeba nemám chuť. Takže i tady to je vlastně taková pomůcka na 14 dní. Může někdy, u někoho to může být kratší doba, u někoho to může být další doba, ale kousnout se a fakt si ten cukr nedat. A když to třeba někomu řeknu, tak mi říká, jako, že se zbláznila, ne? 14 dní to nevydržím a třeba první 2-3 dny jsou takový náročnější, že si chutě jsou, ale když ten člověk si ten jídelníček sestaví tak kvalitně na těch 14 dní, že jí takový to skutečný jídlo, který má dostatek těch živin, tak vlastně to tělo pak ten cukr ani nepotřebuje, vůbec mu to nechybí. A je to vlastně v pohodě. A mluvíme opravdu o tom rychlým cukru. Jo, přesně tak, o tom rychlým cukru.
Jo, takže jako nějaký brambory, rýži a tak, to bych si klidně dala, z toho bych se netrápila. To jsou polysacharidy. Mm, jo, mluvíme opravdu o těch rychlých. Přesně tak, o těch rychlých. Ano, čokolády, oplatky, zmrzliny a tak dále. Cukrovinky všeho druhu. Mm-hmm. I vlastně to ovoce, já jsem ho taky vyřadila, nebo jsem si dala třeba jenom trošičku borůvek, něčeho takového jako méně sladkého. Mm-hmm. Pak možná člověk zjistí, jak moc jsou sladký ty potraviny, který předtím jedl, a takzvaně mu to i skroutí jazyk a že si řekne, ty vogo, tak tohle já jsem předtím konzumovala, jak je to možný? Mm-hmm. To je přesně ono, já třeba to vidím, když přijdu k nám domů, kde máme prostě takovou malou zahrádku a jsou tam domácí sladký jahody a ty jahody jsou fakt sladký. A teď tam přijdu a mamka, uděláme si mačkaný jahody se šlehačkou, nebo teď už to teda není, jo, ona se zlepšila, ale bývalo to tak a ještě prostě do toho prdla 10 deka cukru, protože ty jahody prostě nejsou sladký. Říká mi, ty jahody jsou tak sladěvčky, co tady od nás zahrádky. Nejsou to žádný prostě kupovaný, tady nikde uměle vypěstovaný. A ten člověk se mu pak úplně změní ty chutě. Jo, že to pak cítí úplně jinak. Najednou mu začne hrozně chutnat třeba mrkev, která je strašně sladká najednou. A je to, úplně se ty chutě změní a je to mnohem všechno chutnější a lepší a tak. Věděli bychom, čím to je, že se ty chuťové pohárky vyčistí, nebo co se vlastně stane? Asi se nejspíš nějak vyčistí a podle mě ta si hrozně navyknou na tu extrémně sladkou chuť. A ty, když vlastně jim to pak nějakou dobu nedáváš, to extrémně sladký, tak najednou oni zjistí, že tam i to méně sladký je vlastně jako dobrý. Že to má jako nějakou svůj chuť a že je to fajn. Mm-hmm. Zajímavé. Já bych možná udělala oslý můstek k tvému druhému e-booku, který vlastně se jmenuje Sestav si svůj jídelníček bez počítání. Jo, jak si sestavit jídelníček bez počítání? Protože ty jsi zmínila, nemusíme si vážit jídlo, nemusíme si vážit zeleninu. A co to vlastně, co tvůj e-book obsahuje a co ty lidi z toho získají? Co se naučí? Tak z začátku tam jsou shrnuty nějaký takový hlavní mýty, je tam nějaký můj postoj k té stravě, jak tam tomu přistupuji, je tam vlastně různý akční kroky, jak nastoupit na to pravidlo 80/20 a asi takový to hlavní, to gro, že vlastně spousta, to je taková ta doba internetu, kdy je spousta všude informací a každý nám tvrdí, tohle je dobrý low carb, vegetariáni, raw, paleo, high carb a já nevím, co všechno. A občas mi přijde, že ty lidi to jako nasávají a pak v té hlavě mají hrozný zmatek, že vlastně nevědí a jenom poslouchají to, co jim doříká a nedokážou si najít to, co vlastně mně sedí. Takže tam vlastně jako postupuju, nebo popisuju ten přístup můj, že jakoby vyprnout se na to, co mi říkají ostatní, naučit se poslouchat to svoje tělo a je tam vlastně, jak si sestavit ten jídelníček, aby byl vyvážený a aby mě seděl a je to vlastně, že tam je, se třeba dáte porci masa a jak by ta porce masa měla být zhruba veliká, že to třeba zhruba o velikosti dlaně a teď je to tam takhle různě rozepsané na různý skupiny potravin a pak tam mám i nějaký takový jakože jídelníček, takový vzorový, kterým se vlastně lidi můžou inspirovat, pokud se třeba chtějí zbavit těch závislostí na sladký, rozně tam nemám jakože žádný sušenky nebo něco takového. Takže jestli ten člověk dokáže tak nějak podle mě více sumírovat ty informace o té stravě a doufám, že se jim tak podaří navnímat se na to své vlastní tělo. Protože to, co sedí tobě, tak vůbec nemusí sedět mně. To, co sedí mně, nemusí sedět tady Marťovice za kamerou. To, co vlastně sedí Marťovi, tak nemusí sedět dalšímu človíčkovi a tak dále. Každý jsme obrovský originál a individuál. A tak bychom k sobě i měli přistupovat. Přesně tak. To mě napadá zase jedna věc, že jsem si tahle volala s jednou paní, která mi tvrdila, že byla, nebo tvrdila, říkala mi, že byla 10 let možná vegetariánka a říkám, jo, a jaký to jako bylo? No byla jsem pořád taková unavená a náladu jsem neměla moc dobrou a že jednu dobu zkoušela i rostravu a že vlastně byla ro jenom do 6-7 do večera a pak si došla k Číňanovi na nudle, takže ro bylo úplně v tabu. A jí říkám, no a jako proč se v tom tak dlouho udržovala, když jí to vlastně nevyhovovalo. No mě totiž, mám spoustu známých, kteří jsou vegetariáni nebo vegani, teď se nejsem jistá, a hrozně jim to vyhovovalo a říkají mi, jak je to zdravý a teď jsem vlastně začala sledovat vás a najednou kouká mi prostě jíte každý den maso a šunku a já nevím co, všechno vajíčka a já to vůbec nechápu, já v tom mám hrozný zmatek. Já jsem to teda zkoušela, teď asi 14 dní jdu, já mám nějaký recepty na webu, tak jsem zkoušela různý ty recepty, vařím si podle toho, říkám, no a jak se cítíte? No cítím se dobře, já vlastně vůbec nemám chutě na sladký a vůbec nejsem unavená.
Říkám, tak co myslíte, že pro vás bude asi lepší? To, co vám říkají ty kamarádi, nebo to, jak vy se cítíte? Že sama vlastně zjistila, co jí vyhovuje, ale možná tam má tendenci zavděčit se ostatním, anebo být stejná, být součástí té společnosti, aby zapadala. Možná. Kdo ví, co tam říkala, že vlastně kolem sebe má spoustu těch kamarádů, takže asi tak. Já bych ráda zmínila tvoje webové stránky. Uh-huh. Jak se jmenují, Verunko? Jmenují si www.bnfeelfit.cz. Neboli buď a cít se fit. Jo, jakože fit, a ne, tím nechci říct fit, jakože buďme vysekaný a měj buchty, ale cít se tak jako hezky, tak jako v pohodě. Dobře prostě. Verunko, teď bych chtěla trošinku k tobě. V tom smyslu, ty jsi nám tady řekla, jak jsi třeba prošla tou cestou ohledně zbavování se sama, chutí na to sladký. Máš i ty sama vlastně příběh s napojováním se na svoje tělo? A kratší nebo delší verze? Může být delší. Tak, já vlastně úplně prvně jsem se o jídlo začala zajímat před, nevím, jak je to dlouho, když jsme se tak nějak seznámili spolu. To už je hodně dlouho. A začala jsem chodit do fitka a teď jsem měla ještě kamarádku, blondýnu naší. 10 let plus, bych řekla. Která šla na závody bikini fitness a mě se to v tu době hrozně zalíbilo. Luce? A říkala jsem, jo, Luce. A říkala jsem si, ty, já chci být prostě jednou jako ta Luce, chci mít ten pekáč, buchet, který jsem prostě nikdy neměla. A chci prostě být jako taková hezká, začala jsem hodně cvičit a s tím cvičením samozřejmě přijde zájem o stravu. A v té době jsem se prostě stravovala 6 dní v týdnu, striktní prostě dieta, samý, když se trochu zlehčím, jo, taková ta fitness strava, kuřecí maso, rejže a takhle nějakým způsobem ovesní vločky. Vejce. Jo, přesně tak. No vejce ani se možná ještě tak nejedla. Ale takováhle prostě taková tak fitness strava, jedla jsem 5x-6x denně. A vždycky ten 7. den, nebo ne, ale ne vždycky, ale většinou ten 7. den v neděli jsem si udělala takový ten cheat day, nebo prasečí den. A to jsem se fakt jako zprasila. Strašně jsem se zprasila, bylo to hrozný. Nemohla se ani dýchat. Já si matuju, že jsem tahle ležela vždycky večer na posteli a měla jsem ráda takový ty studentský oplatky s tím hořkou čokoládou, jak tam byl ten, ne, takový ten silnější proužek té čokolády. A seděla jsem, měla jsem vedle sebe položený ty oplatky, opět jsem do sebe vyládovala a říkala jsem si, já už nemůžu, mě ještě těžko. Ještě 3 hodiny do půlnoci. A už jsem to tam rvala, protože jsem věděla, že ten den může si dát to sladký a těch dalších 6 dní si to prostě vůbec nedám. A já jsem teda byla fakt striktní, že jsem to dokázala vydržet. A vlastně jsem si v tu dobu myslela, že je to hrozně super a jak na tom strašně jako prospívám. A pak jsem vlastně si dělala kurz tady, nebo ne, tady v Brně. U nás v Brně jsem si dělala o fitness institutu kurz výživýho poradce a tam skrz Seníčku Vaňkovou a Vlada Zlatoše dneska a tak dále. Zahradníkovou. A jo, dneska Zahradníkovou. Ona bude další totiž host, takže ji můžeme vlastně takhle malinko představit. Super. Tak jsem vlastně přišla na low carb, kdy je to úplně něco jiného, kdy mi vlastně říkali, že existuje nějaký stravovací styl, kde budeš jíst třeba 3x denně a bude to hlavně o tucích a že ne moc rýže, ne moc brambor. A já jsem si úplně říkala, ježišmarie, jak jako teď budu mít hlad? Já jsem jedla 6x denně po 3 hodinách, už jsem vždycky byla hladová, když přicházela ta svačinka, tak už mi kročela, protože říkala jsem si to prostě, to jako není možný, ne? A byla jsem k tomu hodně jako taková skeptická. A tak 3 měsíce jsem nasávala různé informace o tom, až jsem si to prostě říkám, OK, tak to zkusím a uvidím. Tak jsem se zdržela hodně toho low carbu, byla jsem v tom taková ještě relativně striktní. A pak jsem vlastně trošku sešla z toho low carbu, pořád se stravuju víceméně tak jako vysokotukově, jem 3x denně, někdy když nestíhám, tak klidně 2x denně. A najednou cítím, že teď jako fakt znám ten pocit svobody v jídle. Že to není, že musí mít sebou nakrabičkovaný jídlo, ježišmarja, no jo, a teď pojedu na výlet a stihnu já se tam najíst, a kdy já se tam najím a kde se najím, teď mám a co, a co si dám, abych si to nemusela ohřívat, protože tam se to nebude kdy ohřát. A já ani to jako nedokážu, těžko se mi to popisuje, ale takový najednou pocit svobody, že je to vlastně úplně všechno v pohodě, že to nemusím řešit, to jídlo, nemusím tolik třeba ani vařit, a je to prostě úplně najednou jiný a je to super. Když mi tenkrát někdo řekl pocit svobody v jídle, tak jsem si říkala, co to jako je, já jsem jako spokojená tak, jak jsem. No ale zjistila jsem, že je vlastně
Ani jsem možná nebyla, jenom jsem si to možná tak nalhávala. Ty jsi byla svobodná odsuť pocuť. Jo, přesně tak. Že tam byla furt ta striktnost, protože to je to, co jsi zmínila několikrát, že jsi byla striktní. A dneska to máš uvolněný. A tím pádem i to tvoje tělíčko, já jsem ti teďko říkala, my se sice vidíme poměrně často, ale že vypadáš úžasně. Děkuji. No, že je to fakt vidět, že to, co lidi učíš, tak to žiješ. A vlastně s tím tak nějak přišlo to, že jsem si řekla, že bych vlastně ty ženy víc chtěla vést k tomu, ne, že já musím být hubená, musím zhubnout tolik kilo a tolik kilo, i když ke mně přijde nějaká klientka, tak se vážíme, ale ne vždycky, jakože netrvám na tom striktně. Ale pro mě je tisíckrát hezčí, když mi ta klientka řekne, já už to chápu, to je tak hrozně hezký ten pocit svobody v jídle, já už vím, co s tím smyslela. A to je pro mě milionkrát hezčí pocit, než když mi řekne, že schodila 10 kilo. Protože to už ti ten pocit svobody výjde, od toho se ti jako nechce odcházet. Od toho jen tak neodejdeš. To už jsi prostě jednou vytvořila a dost možná, teda doufám, že jsi to zaryla tak hluboko do paměti, že už prostě od toho neodejdeš a zůstat ti to navždycky, možná třeba kilo dvě přibereš. No a co, taky zase schodíš. To se prostě stává, jako co, svět se nezboří. Nehledáš žádný diety a jsi spokojená a šťastná v tom svém funkčním a pěkném těle. Protože když jsi spokojená, uvolněná a šťastná, tak emoční tuk tě prostě nemá proč chránit nebo se tě držet. Hezky. Verunko, děkuju. Ty totiž s tím svým příběhem, který jsi nám teďko sdělila, tak jsi inspirací pro ostatní. To není tak, že nutně teď to budu držet jako Verča, protože jsem slyšela, že jí to funguje. To rozhodně ne. My tady chceme říct, že opravdu každý si najděte tu svoji cestičku. A to mě dostává i k tomu tématu, protože my máme každý rok v Krkonoších a sportovně relaxační prodloužený víkend. A ty jsi tam minulý rok, v roce 2020, přednášela právě o stravě. A ty jsi tam řekla takovou krásnou větu, že ty jsi nás tam totiž ptala ohledně toho, jak to kdo má nastavený a čím si prošel, co je vlastně pro něj extrém. Že není špatně... Jo. Povídej. Že vlastně já jsem hrozně ráda, že jsem si prošla tou fitness cestou a tím low carbem, že to bylo jakoby jeden extrém, druhý extrém a tím, že já jsem si vyzkoušela oba dva ty extrémy, tak jsem si v tom dokázala vlastně najít tu svoji rovnováhu. Že není špatně zkoušet, když mi to někdo říká, hele, zkus, já se stravuju tahle, je to skvělý, tak já to zkusím a vyhovuje mi to super, nevyhovuje mi to, tak můžu hledat dál. A že vlastně není špatně zkoušet ty věci, ale musím sama k sobě být tak jako upřímná a říct si, jo, tohle je pro mě, anebo ne, tohle teda jako nezvládnu. A mluvíme tady o tvých extrémech, že opravdu, že je to zaměřený na, to, na tebe, na tvojí vlastně nacítění, na tvý tělo. A to je opravdu ta cesta, kterou bychom i chtěli vám vlastně dneska předat, to, že je důležitý nacítovat se na to svoje tělo ve smyslu toho, abyste viděli, co vám sedí. Jo, že i skrz Verunky práci, a protože ty poskytuješ konzultace, jídelníčky přesně na míru, podle toho, co ten člověk potřebuje, plus ty e-booky, že to je cesta, která ty tvoje klienty vede, ale k ním ne, že takhle to bude tak, jak já ti napíšu, a když to nebudeš držet, tak prostě tvoje smůla, ale opravdu, že tohle je pro tebe a ty, když si v tom najdeš to svoje, tak ti to pomůže. Ale to, jestli ti to pomůže, záleží na tobě, jestli ty chceš. Ano, přesně tak. Několikrát třeba nějaká klientka napíše, ty jo, Veru, já jsem si dneska dala tady to a to je jako mimo ten jídelníček a říká mi, a co si teď mi to třeba vypíše a říká mi, to je skvělý, ty jsi úplně sama nádherně poskládala ten svůj nějaký zdravý talíř nebo něco a je to prostě nádherný, tohle já po tobě přesně chci, já nechci, aby ty jsi tady striktně držela toho, co já ti předepíšu, ale aby ty si pochopila, co na tebe funguje, že prostě když si dám ráno ke snídaní vajíčka, tak si za hodinu asi nepůjdu zaběhat, protože prostě mi by bylo těžko a ty si musíš navnímat na to své tělo, jak ty to tady zrovna máš. A to já ti říct nemůžu, to musíš pochopit ty. Já jsem jenom vždycky jen takový ten, kdo je tam do toho možná lehce popastrčí, ale já to za ně neudělám. Štěmráš do těch citlivých míst a to je potřeba. Co když na nás někdo kouká na YouTube anebo slyší právě ve sluchátkách, že no ale jak já se mám nacítit na to svoje tělo, když nevím, když já mu říkám, co má dělat, on mě neposlouchá. Ne, říkej mu, co má dělat, ale poslouchej ho. Ty těla jsou hrozně naše... inteligentní a oni moc dobře jako vědí, akorát my ho kolikrát zaspeme prostě tím cukrem nebo nejenom cukrem, ale zpracovanýma potravinama jako obecně, tak pojď se tady prostě hecnout na těch 14 dní, pojď jíst ty čistý potraviny, takový ty základní fakt potraviny, kde jsou prostě všude, kde když otočíš nasažení, tak tam není prostě takovejhle sloupeček všeho, což vlastně vůbec nevíš, co znamená a uvidíš, že to prostě půjde, ale musíš to prostě vydržet.
Vlastně to tak je. A s tím hodně závisí právě i ta ta závislost na sladkém. Mně se často stávalo to, že jsem chodila kolem těch cukráren a dívala jsem se do těch bílek a říkala jsem si... Na co se skoukala nejčastěji? Já čokoládový dortičky. Mm-hmm. Se šlohačkou. A říkala jsem si, ježiš, to bych si prostě dala, ale ne, já, dneska prostě není ta neděle, já prostě dneska nemůžu, tak si to nedám. Dám si to až tu neděli. Tak a pak celý týden jsem myslela na to, až bude neděle? Já jsem byla v křeči z toho, pak mě bolely pořád trabesy a říkala jsem si, že cvičím špatně ramena a možná, že to bylo vlastně z toho, že jo. Aha, zajímavé, že to tělo k tobě mluvilo. Jo, a já jsem ho neposlouchala. Mm-hmm. A pak jsem prostě to přeřadila na ten low carb, začala jsem jíst mnohem méně sacharidu. A tak nějak jsem se víc do toho uvolnila. Kousla jsem se na těch 14 dní a najednou jsem prošla kolem cukrány a říkám si, je, hele, dortíček. A bylo mi to úplně jedno. Mm-hmm. A to bylo vlastně hrozně hezký, že teď si dám čokoládu, tak si ji dám. Mm-hmm. No a co? Já bych třeba k tomuhle doplnila. Můj názor je takový, že jak zjistit, že vám nějaká potravina nevyhovuje, je například to, že třeba... Já vám můžu říct konkrétní příklad u sebe a poprosím i tebe, Verunko. Já třeba vím, že u mléčných čokolád, já teďko nechci zmiňovat tu značku, protože ji nechci jako hajtovat veřejně, ale je taková čokoláda s fialovým obalem. Takovou krabičkou. A ta právě, když jí s ním, tak já jako na chvilku je tam, jo, je tam přesně vyjedu nahoru, dopamin, cítím se prostě extáze, ale pak si jdu dolů a cítím, že není mi dobře, ten žaludek mi to jako říká, hele Martino, ty se zbláznila, prostě teď ti to jako dám. A navíc často, když už jsem jako vnímavější na to svoje tělo, tak třeba mě lehce začne pobodívat hlava. Jsou tam nějaký průvodní jevy, kdy já už vím, že ta potravina mi nesedí, že tam opravdu je něco, co moje tělo jako nechce. Takže když jsem tohleto začala vnímat u sebe, tak jsem přesedlala na hořkou čokoládu, nějaký kvalitnější značky. Co tím chci říct, že opravdu vy jste schopný s tím tělem komunikovat a ono vám to dává znát. My vlastně, než jsme začínali, tak jsem i říkala, že, a to bude další otázka, proč to si takhle jako podržím, proč ty lidi vlastně, když snídí sladký, proč se cítí takhle nahoře a pak se jdou dolů, ale než se k tomuhle dostaneme, tak se chci zeptat tebe, jestli máš nějakou potravinu, která konkrétně bys mohla dát příklad? Mě vždycky třeba hrozně bolí břicho, když si dávám nějaké třeba tichťaky nebo mentosky, nebo něco, co má hodně umělých sladidel, aha, tak z toho se vždycky cítím taková nafouknutá, anebo třeba z gumových medvídků, tak po něm mám takový zvláštní pocit. Oni se tam zvětší, že si tak nafouknou se a chtějí jít nahoru, že jo? Já nechci. Takže u mě to jsou gumoví medvídci. A i když já mám jako docela ráda, tak vím, že si můžu dát jako pár a pak to musím jako zabrzdit. Mm-hmm. Máš to třeba i tak s čokoládou, že si dáš jako vyloženě jeden čtvereček a jo? Je třeba zrovna tady u té konkrétní čokolády. Si to dám, ale já vím, že tam vzadu už mám alarm, že si říkám, když to sníš a sníš toho hodně, bude ti blbě. Mm-hmm. Takže to nedělá dobře tvýmu tělu. A pak já si říkám, dobře, tak mám teda na to chuť, třeba na ten jeden čtvereček, protože je teďko nějaká novinka, jo, oni dělají různý... Prostě třeba sušenky a čokoláda, a víme. A tak to si třeba dám a říkám a řeknu si, jo, tak ten jeden mi stačí, to je v pohodě. Aha. Ale vím, že kdybych už si dala víc, tak to moje tělo to nechce. Aha. Prostě nechce to a já to respektuju. Ty to respektuješ, tak to je krásný. A to je to naciťování na vaše těla. Zkuste i vy vnímat, co se vlastně děje. A to nemusí být jenom ta čokoláda, to může být cokoliv. Někdo třeba brokolici snáší špatně, tak je to brokolice. Někdo smetanu. Rajčata. Někdo má třeba histaminový intolerance a třeba o tom ani neví. Jo, v dnešní době se s tím vlastně roztrh pytel, tady těma intolerancema, alergiema, takže naciťujte se sami na sebe a zkoušejte. A nechoďte úplně do zbytečných extrémů, ale zkoušejte. A s tím bych možná doplnila jednu věc, že je hrozně fajn jíst v klidu. Nesednout si k televizi nebo k telefonu, projíždět Instagram a jedu. A to dělá strašně moc lidí, že si neumějí sednout a vychutnat si to jídlo, že kolikrát ty lidi jsou fakt jako závislí, nejen na sladkým, ale celkově na jídle a celý den se prostě těšej, až si dají oběd, večeři, svačinu, tohleto, támhleto a pak přijde k tomu obědu a jedou. A teď u toho televize ten počítač, ten Instagram a... Jak já můžu vnímat to své tělo, když kolem sebe mám milion dalších věcí, které na mě takhle jdou,
to prostě ho nebudu vnímat. Tahle to prostě nepůjde. Takže jíst v klidu a jídlo pořádně rozžvíkat, protože kolikrát se může stát, že když jsou lidi třeba hodně nafouklí, takže to jídlo pořádně nerozžvíkají. V puse se nám tvoří sliny a ty sliny se tvoří z nějakého důvodu, protože tam už začíná trávení. A pokud já to dostatečně nerozvíkám, pošlu to do toho žaludku celý, tak je to na sebe to jídlo nalepený a ten to tělo vlastně neví, co s tím, protože ono je zvyklý, že mu to chodí takhle. A když mu to tam přijde takhle, tak on si říká, co je, hej, takhle ne. A pak mě může bolet břicho, může z toho být třeba hodně nadmutá. Mm-hmm. To se mi často stává, že když jsou ženy jako, nebo mé klientky hodně nadmuté, tak jim řeknu, tak pojďme zkusit žvíkat. A začít. V klidu. A někdy to úplně krásně pomůže. Mm-hmm. Verunko, děkuji. Já se usmívám i z toho důvodu, že si tady teďko vložím reklamu, že přesně tohle, co tady krásně popisuješ, tak já mám v e-booku, jak schodit emoční tuk. Takže to děkuji za zmínění. Ale určitě máš pravdu na 1000%, ne na 100, na 1000% s tebou souhlasím, že tak to opravdu je. A pojďme k té mojí otázce. Proč je to vlastně tak, že když sníme to sladký, tak nás to vlastně vystřelí, ten dopamin, teď je tam ta extáze, když to tak řeknu, je to takový ten pocit, že když si ten závislý člověk dá tu dávku, nebo jak, k čemukoliv bychom to přirovnali, hormon neřesti si říkala, že to vlastně jo, je, jo. Tak co se vlastně stane v tom těle, že najednou pak přichází ten útlum a já potřebuju víc, abych se zase dostala do toho, do té extáze? No, to je asi úplně jednoduchá odpověď, nebo aspoň já to řeknu takhle jednoduše. S ním to, a to je třeba i inzulin, vlastně ten zasouvisí s energií, s ním to ten dopamin vystřelí, protože tam přijdou ty podměty toho cukru nebo toho něčeho jiného. A pak už vlastně jsem to snědla, je to třeba nějakým způsobem strávený, nebo už to šlo dál do toho těla, do žaludku. A ten dopamin potřebuje další podmět, aby zase vystřelila. Pokud já mu ten další podmět nedám, tak on vlastně spadne a pak může přicházet třeba ta špatná nálada nebo cokoliv jiného, nebo když to převedu třeba na tu energii s tím inzulinem, to vlastně spolu hodně souvisí, s ním něco, nějaký cukr, vystřelí mi inzulin, pokud s něčeho hodně jako sladkého, tak ten inzulin vystřelí hodně, ale my vlastně v krvi nechcem, nebo inzulin, no to je jedno, teď jsem se nemůžu vzpomenout, prostě mám hodně cukr v krvi, tahle cukr v krvi mi hodně vystřelí, ale to moje tělo... Glykemický index? Jo, přesně tak, to jsem chtěla říct. Že... Ty se krásně doplňuji. Že ti to i mám. A vystřelí... Ještě, jo, tady mám tebe. Povídej. Vystřelí nám hodně vlastně ten cukr v krvi, že to máme nějakou mít jakoby přejmě takovouhle hladinu cukru v krvi, jakože je pořád lineární, a když mi to hodně vystřelí, vyjde do jakoby hodně do výšky, tak to hodně stoupne, tak vlastně tělo vyšle různý signály, vyjede ten inzulin, to jsem chtěla říct, a ten vlastně tu hladinu toho krevního cukru srazí. A tím vlastně, jak ono to srazí, tak to může srazit kolikrát ještě jakoby víc, nebo je zase to na normální úrovni, tak zase může klesnout ta energie. Takže podobně to bude tahle souviset hodně jako i s tím dopaminem. Určitě za dopaminem asi nepůjde inzulin, něco nejspíš jiného, co přesně to teda nevím. To jste se asi zeptali nějakého človíčka, který se víc vyzná v biochemii nebo opravdu se věnuje té nutriční terapii. Možná, že nám to pak řekne Janička. Nebo možná, doktor nějaký, který se na to specializuje. Nevíme ten základ. Hezky. Super, Verunko. Děkuji ti za všechny zodpovězené otázky. Mně se krásně líbí, jak o tom mluvíš, jak vlastně nám to vysvětluješ. Ještě mě třeba napadá, když by nás zase nějaký človíček poslouchal a řekl si, no ale já to sladký potřebuju, já jako bez toho nemůžu být. Lze něco využít k tomu, aby jsme, nebo je něco, co nahradím, aspoň na chvíli? Doporučili bychom vůbec něco? Já mám často pocit, že ten člověk říká, že nemůže vydržet bez toho sladkého, protože by neměl tu energii. Tak prostě pořádně se nejes normálního jídla, kvalitního jídla, a uvidíš, že ta energie přijde a bude to v pohodě. A nebo tu sladkou čokoládu můžeš vnitř za hořkou čokoládu nějakou kvalitnější, můžeš si dát radši víc ovoce a nějakým takovým způsobem třeba pomalinku přecházet. Někdo to potřebuje hnedka natvrdo všechno změnit a někdo potřebuje pomalinký přechod. Každý zase individuál, každý potřebuje podle přesně sebe. Tak. Přesně tak. A nebo mě napadlo, máš málo energie, tak se vyspí. Ano, přesně tak, tak se vyspí. Někdy se čísi třeba jenom uvolnit a nebýt pořád taková v křeči, z toho vyřízená, jenom se prostě uvolnit, jít si dát vanu a vyspat se. Mm-hmm.
Jo, nebo často třeba ženy nesnídají, nebo nejenom ženy, celkově lidi nesnídají a pak přes den nemají se pořádně čas najíst, protože honíčka v práci, toto, tamto, děti ze školy vyzvednout a tak dále. A pak přijdou večer domů a třeba se právě uvolnějí. No jo, a teď přijde ten brutální hlad a teď to tam do sebe začnou ládovat tím sladkým sehonem, dohánit to, co za ten celý den nesnědli. Takže někdy stačí se třeba i nasnídat pořádně. Mm-hmm. A ještě si mi vlastně dost často potvrdilo s klientkama to, že když měníme sladký snídaně za slaný, tak to kolikrát pomůže k tomu, že oni pak nemají přes ten den takový chutě na sladký. Úplně to neumím vysvětlit z nějakého fyziologického hlediska, ale prostě funguje to. Na webu emočnituk.cz jsou mimo jiné ke stažení e-booky na tohle téma. Verunko, další otázka by byla, jaký jsou kroky nebo doporučení lidem, kteří se opravdu chtějí zbavit chuti na sladké? Mm-hmm. Tak já bych to asi tady tak nějak jen shrnula, to, co jsme vlastně říkali. Začít jíst kvalitní potraviny, začít jíst dostatečně, spát dostatečně, nezajídat zbytečně emoce nebo snažit se přijít na to, co zatím vězí, nezajídat to. A to je vlastně tak nějak jako více méně asi tak nějak těch základních pár kroků. Mm-hmm. Super, děkujeme. A pak by mě zajímalo, často lidi řeší, ale já nevím, co mám jíst, já nevím, co mám nakupovat, a já nevím, jestli tenhle jogurt je dobrý nebo tenhle jogurt je dobrý. Co bys řekla na tohle lidem, když úplně neví? Mm-hmm. Řekla bych, jestli základní potraviny a použijte selský rozum, nehledejte v tom žádný složitosti, protože mně občas přijde, že lidi se snaží vyhledávat ty zdraví potraviny, který zdraví s uvozovkama, ty, co jde jenom poslouchají, že tam je napsáno fit, bio, ro a myslí si, jo, to je prostě super. A ono občas stačí jenom otočit na to složení a když tomu rozumím, když tomu podívat se třeba jenom na první tři jakoby složky, co tam v tom jsou složení, protože je to vždycky složení napsané o toho, co je tam nejvíc, po to, co je tam nejmí. A když je na prvním místě nebo na druhém místě cukr, tak to asi nebude moc zdravý. Nebo když tam bude seznam o 10 řádcích, který mu absolutně vůbec nerozumím, tak to asi nebude zdravý. A používat fakt selský rozum, jíst prostě zeleninu, brambory, rýži, maso, sýry, ovoce, vejce, oříšky, mléčné výrobky. Fakt takový to, co je nejmíň zpracovaný, tak to je úplně to nejlepší. Neříkám, že je jednou za čas špatný dát si nějakou tečinku, když třeba nestíhám a zas podívám se na to složení a prostě jsou tady reklamy, které nám budou říkat, tohle je prostě zdravá svačinka pro děti, dodá ti energii na celé dopoledne a ty si to dáš a za 2 hodiny máš hlad, jo? Cukr. Protože tam je cukr, který tě na chvilku nahypuje a pak to zase spadne. Takže prostě používat zdravý rozum, nehledat v tom složitosti a možná tak trošku třeba nebýt i línej, protože občas lidi mají takový ty tendence spadat k tomu, co znají. A chleba s marmeládou. Ano, chleba s marmeládou. I když vlastně jsou tady nějaký tuky, bílkoviny, sacharidy a já bych měla jíst tak nějak všechno. V různém poměru to může být, ale měla bych jíst všechno. A když vezmu cukr s marmeládou, tak to je jenom sacharidy a nic víc. Takže prostě být tak rozmanitá, třeba existuje nějaká duhová dieta, nebo tak nějak se to myslí jmenuje. To měla Janička, myslím, na Instagramu. Jo, já jsem tam taky jednou dávala, když se dávno. Taky. Aha. Mm-hmm. A je to vlastně tak, že si vytisknete nějakou takovou duhu a vlastně každá ta barva duhy, třeba fialová, bude obsahovat různý vitamíny, minerály a tak dále. A vlastně každý ten týden já budu mít takový cíl, že s ním nějaké ovoce, zeleninu nebo nějaké jídlo, kterou má prostě tady tu danou barvu. Ideálně, kdyby to bylo každý den, ale to se nám úplně třeba nepodaří. Ale třeba za ten týden si to takhle říct a mít tu stravu co nejvíc rozmanitou a co nejvíc těch základních potravin a nevymýšlet a používat prostě selský rozum. Mm-hmm. Úplně základní věci, když člověk prostě neví. Přijde do toho obchodu. Co bys doporučila? My jsme přechlínkou o tom mluvili. Uh-huh. Tak první, co bych si prostě... Ještě než půjde do toho obchodu. Ještě bych udělala jeden krok, než půjdu do obchodu a rozmyslela bych si, že třeba si nakoupit na týden, na 3 dny, na nějakou dobu a co asi budu jíst. Co plus minus, na co bych, jako, co bych si jako měla chuť a rozmyslet si to v té hlavě. Pak jít do obchodu, mít napsané nějaký ideálně nákupní seznam, protože pak se často stává, že sklouznu, nevím, nakoupím milion dalších věcí. Hladová. Ano, to je nakupovat hladová, to je nejhorší. A mít nějaký nákupní seznam a nakoupit si dostatek ovoce, pokud mi nevadí mléko, tak mléčné výrobky, sýry, ty oříšky, maso,
šunku a něco, prostě mít to fakt jako promyšlený, chvilku si nad tím zamyslet, ono z začátku to možná zabere trošku víc času, to jako jo, ale pak se to tak zautomatizuje, že vlastně je to hrozně jednoduchý najednou a už vlastně vím, ani si nemusím rozmýšlet to, co bych přesně chtěla vařit, ale já už asi vím, nebo vidím, jo, tak to nemají v akci, tak abych si vlastně mohla uvařit tohle a už mi to pak jako samo napadá, ale mít to promyšlený, nakupovat si ty základní potraviny a pak vlastně přijdu domů a už vím, že aha, tak to mám tohle, tak si teda uvařím teda tady to. Udělám si kuřecí maso se smetanovou omáčkou třeba a odám si k tomu třeba grilovanou zeleninu. A je to hrozně super a neposlouchat reklamy. Reklamy neposlouchat, taky to určitě ne. Taky jsme se o tom krásně bavili. Já bych možná ještě doplnila nebýt líní na to, že vlastně já, když si koupím jogurt, který je sladký, nebudu teď jmenovat zase ty druhy, asi všichni víme, tak vlastně zase tam máme x složek. Ale co si takhle koupit bílý jogurt a koupit si nějaký kvalitní džem, když teda nemáme nějaký, kdo nám z rodiny může udělat nějaký domácí džem nebo marmeládu. Spojit tady ty dvě složky a máte úžasnou kombinaci. Zdravou, je to jednoduchý. A v jednoduchosti je ta krása, že to naše tělo ty jednoduchý věci potřebuje. Ne složený z cukru a já nevím, dalších prostě složek, kterých je tam X, Eček a tak dále. Ale přitom stačí úplně obyčejný bílý jogurt a i když se do něj dám, mám tam banán, který začíná už trošku hnědnout, tak ho tam do toho rozmačkám. A bude to sladký akorát. A bude to sladký akorát, přesně tak. Nahledat tom složitosti a... Ještě mě pak napadá, ať se dotknu toho, kdo to potřebuje, ale v tom dobrým slova smyslu, na těch místech, kde to ty lidi potřebují, jestli se ti taky stává, protože mě se to s klienty někdy stává, že ten človíček přijde, řekne, že chce schodit, ať mu pomůžu s tím emočním tukem. Teď se teda hledáme tu podstatu, kde to vzniklo, jak to odstranit. Ten človíček to ví, co má dělat. Ví přesně, jak se má pohybovat, jak má jíst, ví, co je pro něj ideální, ví, jak se má sám k sobě chovat, jak o sebe pečovat. Ale ten člověk mi řekne, že prostě to nezvládne, že prostě to nejde, že to má tak strašně zažitý, že je to pro něj těžký. Tak bych chtěla jenom říct, že vlastně nebojte se té změny a že to, že opakujete furt ty věci dokola, je vaše rozhodnutí. Jedete na autopilota. Nebojte se udělat tu změnu, když ještě ke všemu víte, že vám to prospěje. Že schodíte, že se budete cítit lehčejc, svobodnic, že vám bude fakt dobře, že vás to i třeba vyléčí z nějaký nemoci. Jo, od kožních problémů po nějaký alergie, jo. To jsem ráda, že říkáš, to jsem přesně chtěla říct, že jídlo není jenom to, jestli budu taková jako hubená nebo prostě silná, ale to, jak se budu cítit a jak budu prospívat, že je to takový preventivní lékař a je vlastně moje vědomí rozhodnutí, jestli já se tady budu spát prostě fast foodem anebo věnuju třeba obden, nebo já to dělám tak, že si vařím na 2-3 dny, abych taky jako nemusela pořád stát u té kuchyňské linky, protože mě to třeba nebaví tak často vařit, tak si vařím na 2-3 dny, prostě to zvládnu, ty 2 dny si dám stejný oběd, ale dám si to z těch kvalitních potravin a vím, že budu prospívat a často je tak, to říkám si Janička Vaňková, že spousta lidí nemá vlastně peníze nebo třeba čas na to, aby si uvařili to kvalitní jídlo, ale potom ten čas a ty peníze na to nemoc už mají. Takže je to fakt jako vědomý rozhodnutí a je to jenom na mě, jak já se budu stravovat, ne na někom jiným a musím prostě občas vystoupit z té své komfortní zóny a jít si to uvařit. Musím si o tím zapřemýšlet, co si uvařím, jaký potraviny spolu mám dát dohromady tak, aby mi to chutnalo. A to je prostě, buď chci, anebo nechci, a není nic mezi tím. Buď proto něco udělám, nebo neudělám. Jo, spousta lidí se taky vymluvá, o tom jsme se taky před chviličku bavili, na peníze, jak je to strašně drahý. Ale když půjdeš do hospody na meníčko, tam si dáš meníčko za 110 korun, za 15 korun si koupíš ještě kofolu, že jo, v ideálním případě. A máš to za 125 korun a když si uvaříš jídlo z normálních těch kvalitních potravin, tak ti to vyjde třeba na 100 nebo na 80 korun, někdy možná malinko víc, podle toho zase, co si dáš, že jo. Ale zase to tam je prevence. Je to to, že já se pak ušetřím ty nemoci, že nemusím chodit k těm doktorům, že tam nemusím trávit ten čas, nemusím tam jít, nemusím platit ten benzín, ty léky a tak dále. Krásný. Já tam trošku slyším, že když lidi říkají, já na to nemám čas, že vlastně zatím je schovaný, já nemám čas sám na sebe. Tak tady bych možná doporučila nebo řekla, tak si ten čas na sebe prostě najděte, ať to je 10 minut denně, ať je to cokoliv za činnost, která vás naplňuje.
stojí vám to za to, jste to vy. Jo, anebo vždycky třeba těm klientkám říkám, když něco chceš, tak proto musíš něco udělat, musíš do toho něco investovat. A většinou se rozhoduješ mezi dvěma veličinama, mezi časem a penězma. Pokud jsem extrémně vytížená v práci, tak nejspíš hodně vydělávám, tak jsou tady různý krabičkový diety, nechci říkat diety, ale prostě krabičkový stravování, který může být, který už je vlastně jakoby zdravější, je to z těch normálních potravin, tak si to může zaplatit. A pokud nemám ty peníze na to, aby si platila ty krabičky, protože to může být třeba finančně náročnější než třeba nějaký ty meníčka a tak podobně, tak prostě do toho musím věnovat ten čas. V začátku mi to bude trvat dílec, ale pak si to zautomatizuju a najednou to prostě jde a jde to úplně samo a automaticky a je to chvilka. Může to být fakt jednou za dva, za tři dny, strávím hodinu úplatný a je to. A nebo někdy vlastně ani ty peníze nejsou tolik potřeba, protože ty základní zdraví, řekněme, kvalitní věci nejsou zase tak drahý, jako když půjdete do nějakého fast foodu se žlutým nápisem a necháte tam prostě 200. No a nebo třeba ještě mě napadá jedna věc, že když se někdo vyloženě zaměřuje třeba na farmářské produkty, bioprodukty, tak oni jsou třeba o malinko dražší, než jsou ty v nějakých prostě řetězcích, ale zase jsou fakt kvalitnější a fakt to na sebe poznáte, že vy toho najednou nepotřebujete sníst tolik, že nepotřebujete sníst třeba dva kelímky jogurtu nebo celý tvaroh, ale najednou stačí půlka, protože má to dostatek těch živin a mě to vyživí a najednou já jsem v pohodě. Svatá pravda. Takže prostě nehledat výmluvy a uvědomit si, že je to moje zdraví a že jenom já rozhoduji o tom, co vlastně si vkládám do těch úst a že je to jenom a jenom na mě. A pokud potřebuju platit tu hypotéku, postarat se o děti, být ta skvělá manažerka, matka a milenka a já nevím co ještě, tak potřebuju mít vyživený to tělo, abych fungovala. Uh-huh. Nebo fungoval, když mluvíme o mužích. Jo, přesně tak. Nádhera. Runko, já ti mnohokrát za dnešek děkuju. My jsme zmínili tvoje webové stránky, ale nezmínili jsme ještě Instagram, protože na YouTube tam máme odkazy, aby tě lidi mohli dohledat, ale na Instagramu, když tě slyší ve sluchátkách nebo teďko ve svých uších, tak ne. Jak tě najdou na tom Instagramu? Veronika.cemperová. Veronika.cemperová. Uh-huh. Máš nějakou ještě jinou platformu, kromě... Používám Facebook a ten používám tak jako sporadicky víceméně ten Instagram. Takže hlavně Instagram a vlastně webovky, tam je pár těch receptů a ty e-booky. Ale ty máš e-book s receptama, je to tak? Ano, vlastně ho i e-book s receptama mám. Jmenuje se to Snadno a zdravě. Jmenuje se Snadno a zdravě a snažila jsem se dát tam takový recepty, které zaberou co nejméně času. Nejsou tam všechny úplně jako třeba do 20 minut, do 30 minut, ale jsou tam fakt takový, které zaberou úplně strašně málo času a zvládne úplně každý, takže tam bych se taky případně můžou lidi inspirovat. Perfektní. Runko, za celou dobu, co se známe a za celou dobu, co slyšíš, že nahrávám podcasty, tak jsi mi říkala, že bych měla dávat někomu originální otázky. Ne někomu, každému hostovi. Ať se prostě specifikuju nějakou otázkou. A mně fakt ta otázka teďko přišla. Včera večer jsme se o tom bavili. A já říkám, tyjo, fakt to nevím, nevím. A najednou teď mi to přišlo. No, tak pojď do mě. A ta otázka zní, kdyby byla na světě nějaká věc, kterou bys mohla změnit, co by to bylo? Ty brďo, tak to je hodně těžká otázka. Ty brďo, jedna věc, kterou bych mohla změnit. Možná... Post fantazii. Kdybych to brala takovým jako globálním měřítku, tak a týkalo by se to té stravy, tak aby ty lidi nebyli fakt líní, používali ten selský rozum a uvědomili si to, že to, jak jsem tady říkala, že jídlo není jenom o hubnutí, ale o tom, že je to fakt takový preventivní lékař a aby k tomu jídlu i tak přistupovali. Mm-hmm. A aby se jenom nehonili prostě za tím, že chci mít hezký kulatý zadek a pekáč buchet a chci být taková a maková jako tam ta slečna nebo tam ten borec na Instagramu. Tak možná tak. Ale ty myslíš líní, aby na sebe měli ten čas? Mm-hmm. Tohle to, že jo? Jo. Aby se na sebe dokázali udělat, aby nehledali neustále ty výmluvy. Nádhera. Takže ti děkuju za to, že jsi mě inspirovala k té otázce. Od teď to budu pokládat každému hostovi. Hlavně ji nezapomeň. Musím si ji pak zapsat. Verunko, já ti mnohokrát ze srdce děkuju, že jsi byla hostem dnešního podcastu. Když budou lidi tě chtít dohledat, tak tě určitě najdou. Veronika.cemperová na Instagramu, webové stránky beandfeelfit.cz. Děkuju ti, že tady se mnou sedíš dneska v tom křesle a...
Já ti děkuji. Je něco, co bys chtěla povědět ještě? Já ti jenom chci taky poděkovat za pozvání, že to bylo velmi příjemné. I na to, že jsem byla na začátku dost nervózní, tak nakonec je to takový fajn. Takže ti děkuji. Nebylo to vidět, neboj. Tak jo, slyšeli jste Martinu Kulichovou a Veroniku Cemperovou v Emočním tuku podcastu. Mějte se nádherně.